Ahoj, vítejte u dalšího videa ze Šejka a nebudem to dlouho protahovat a jdem se rovnou kouknout na naše cechovní podzemí. No jo, obtížnost jde poznat. Aligátoru s level 309 a prvnímu ubere sotva do půlky. Ani ne. Tak na prvního protivníka už jsou potřeba 3 hráči. Obtížnost se zvyšuje. Haha, super. Dobře, vycházím to těsně. Protivníkům taky. Za chvilku už by zde měl být boss. Ten bude zas nadlouho. Pěkně kritický zásah za 1,5 milionu. Ani jsem nevěděl, že máme tolik kouzelníků. Což se hodí, protože tak se nemají jak vyhýbat. A už jsem zde. Tak ještě s Malviusem, 1, 2, 3, 4 hráči i s Malviusem a dostanu se do akce. Tady je finální. A tak co, dám aspoň toho jednoho? No, když sníží 10x staty, tak ne. Tak ještě ten poslední a máme tady finálního. Super, kritický zásah. Dobře, další krit. A máme ho tady, no. 236 milionů životů, pane jo. Dobře, kryt. Super, kryt za 7 milionů.
teď má tak čtvrtku pryč teprv. A dobře, už to bude půlka. Super, kryt za 7,5. No, 439 už na ní musí nastoupit. A stejně to nestačí. Pěkně. Dobrý, ten ho dorazí, 442. Paráda. Tak a přihlásíme se na 73. rovnou. Tak doufám, že padne něco, jo, tady něco dobrýho. Tohle jsem zrovna nemyslel. Ještě jsem si vlastně vzpomněl, že mi psal jeden odběratel, ať mu ohodnotím postavu. Tak hned se na to kouknem. Tak, Lukáš 1, 2, 3. Tak, ukaž se Vár. Jo, síly máš nejvíc, což je paráda, jako druhá výdrž, to je tež super, a štěstí, kritický zásah má 41%, tak staty máš na jedničku, tady černé drahokamy, nebo na sílu, a jeden na výdrž, takže taky super určitě. Jediný, co bych tak možná ještě vylepšil, je zvíře. Koně bych vyměnil za tygra asi, protože ta touha fakt je pak poznat z dlouhodobého hlediska. A ty předměty si trošku vylepšoval. Tady máš třeba tu bratku vylepšenou jenom jedenkrát. Ostatní dvakrát, no tohle pětkrát třeba. Tak bych doporučil si vylepšit staty určitě jedenkrát či dvakrát je málo. Protože to už pak je rozdíl, jestli to člověk vylepší dvakrát nebo pětkrát. A toho koně vyměnit za rychlejší zvíře. Pokud nemáš na Gryffindraka za 25 hub, tak tygra se ženeš za pár drobných, tedy za 10 zlaťáků a jednu jedinou houbičku. Ale jinak super. Tak a zkusíme ještě se kouknout na stinný svět. No, tak to můžu zabalit rovnou. Kde pak ještě musím zesílit, to byl jen spíš tak jako odkliknout a tě delší video, jinak ještě nepředpokládám, že bych ho dal, protože východ eroz je sám o sobě dost obtížný a v tom stinném světě to je fakt, jako jste viděli, jak dal Berta na jednu jedinou ránu. Dobrý lidi, to bude zatím všechno, mějte se hezky. Kdo nemáte ještě odběr, tak pokud mi ho hodíte, budu jedině rád, protože myslím, že bude co sledovat. Podzemí se celkem zvyšuje se v nich obtížnost, stoupáme nahoru, už máme 73. Brzo budem u 80. a ty naše levely, až se dostanou brzo do akce, tak to bude celkem, myslím,
dobrý se na to dívat, i když vlastně až tak ne, když nesmyslně snížili 10x staty. Takže Alligatorů místo toho, aby měl 12 667 síly, tak je v podzemí s 1266. Dobrý, tak se mějte, zatím ať se daří a těším se u dalšího videa. Ahoj!